Tak ahoj, dobrý den, vítejte na našem kanále. Spousta lidí nám volá nebo píše a ptají se nás, jestli jsme schopní nebo jestli opravujeme i ovladače, jak Xboxový, PlayStationový. Bohužel ne, vysvětlím vám proč. Ovladače jsme opravovali, ne, že by to nebylo, že bychom nevydělali na tom nebo něco takového, nebo že bychom to nechtěli dělat, nebo že by to bylo nějak náročný. Hlavně jde o driftování 3D analogů. Jde o to v dnešní době najít spolehlivého a kvalitního prodejce, který prodává kvalitní ty 3D analogy neboli ty potenciometry. Problém je v tom, že AliExpress zahltil těmahle dílama trh a i naši prodejci nebo prodejci z Polska, z Německa, z Amazonu příklad, to nakupují taky na AliExpressu a vlastně to jsou jenom překupníci a přeprodávají to. Problém je v tom, že náš servis dává na naší práci 12měsíční záruku a my, když ty analogy vyměníme, účtujeme 600 Kč za jeden, 700 Kč za oba, tak po 3 měsících už ty zákazníci volají, že jim to driftuje znova a my to vyměňujeme, opravujeme a furt dokola a dokola a dokola. Takže za ten rok třeba se tady objeví 3x i 4x ten ovladač a to se fakt nevyplatí. Nejsme schopní, měli jsme dobrýho dodavatele i dokonce z toho AliExpressu, u kterého fakt fungovali, ale ten z nějakého důvodu skončil. Asi ho to položilo ta konkurence, že jo, protože dělali šmejdy a nabízeli to třeba za půlku jak on. A prostě bohužel. A i prodejci u nás, kteří je mají a píší, že jsou to originální 3D analogy, tak nebyli, nejsou prostě. A tak bych vám chtěl teda dneska aspoň ukázat, tohle je ovladač malého synka od mýho synovce. Včera mi volal, že mu začal driftovat. Tak bych vám aspoň chtěl ukázat, jak se mění ten 3D analog, protože mi tady pár kusů zbylo ještě z minulý várky, nebo něco jsem tam našel. Tak jsem říkal, ať to doveze a že malýmu synkovi to uděláme, že jo. Tak to by asi bylo pro začátek všechno, nebo ještě jsem měl něco na mysli, ještě jsem chtěl něco říct k tomu, asi ani ne. Je to škoda, jo, chtěl jsem vlastně, viděl jsem, že mám něco v hlavě ještě. Objevily se teďko na trhu, vlastně tyhle 3D analogy mají klasický potenciometry, jo, který fungují vlastně na bázi odporu. Je tam takhle vlastně jakoby kontakt s pružínkou a čím otáčíte, tak se přidává nebo ubírá odpor a tím vlastně on reaguje. A teď si objevili na trhu, oni už tady byli kdysi dávno, ale protože magnetický. Jo, je tam místo potenciometru magnet a naproti je vlastně čip, který to snímá. Ale už tady byli dávno, ale protože ten magnet je drahej, tak přistoupili k těmhle levným potenciometrům. Koukal jsem na ně, a dokonce jsem to i testoval a já za to moc, jako asi jo, ale je s tím strašná práce, tam jako on, když se vymění, tak se musí skalibrovat, jo, a kalibruje se strašně těžce. Ale už je na YouTube spousta videí kolem toho, tak si už tak mrkněte. A fakt jako nevím, jestli bych byl schopen dát na to 12 měsíců záruku. Ještě počkám, jak se to vyjeví časem, jestli jako budou spolehliví, tak bych si asi i tu práci s tím dal, s tím kalibrováním a mohli bychom to začít dělat, protože je to škoda, protože když začne driftovat, ono to je vlivem tím opotřebení toho potenciometru, protože jak se ty plochy třou, tak on se opotřebí, přirovnal bych to, je to úplně to samé jako brzdový kotouč na autě, destička a brzdový kotouč, taky se vlastně oškrábe, opotřebí se prostě, no tak to je to samé. Jo, takže jdem to píchnout do testru, ukážu vám, co se s tím děje a pak vám ukážu, jak se to mění. Říkám, není to nic náročného, není to nic složitýho, když to moje vybavení prostě, tak je to v pohodě. Pokud slyšíte v pozadí nějaký hluky, takový vrčení, tak to jsou ventilátory, protože v současné době je tady v dílně 27,9 stupňů. Je teplo. Takže máme větrák ze zhora, z boku, ze strany, prostě je teplo. Tak hele, připojíme ten ovladač k testru a ukážu vám, co dělá. Počkat. Takže já tady si musím přihodit nahoru. Takhle a hned vám to plocha
Jo, jsme tam. Tak dáme si nový interface, test, vibraci, odzkoušíme ho komplet, start testing, controller. Tak a tady v těch kruzích to jsou ty 3D analogy. Ten levej, vidíte, že jde minus 100, 100, 100 a 100, ten je v pořádku a vrací se do poměrně dobré pozice. Jo, 1%, 3%, to je jako dobrý. Ale tenhle pravej, tam už má problém. Jako je dobrý taky na stech, ale vidíte, co to dělá už s tou osou Y a hlavně, když s ním zakroužím a pustím, tak on začne, jo, vidíte to jak, nehejbu to, jo, nehejbu vůbec tím, vůbec na to nešahám. Počkejte, ještě bych to mohl přepnout takhle, abyste mi věřili. A to mám, a to, jo, a já to tady nemám nastavený, aha, plochu. No nic, takže takhle. No prostě zakroutím s ním. A on sám od sebe prostě začne driftovat a začne ujíždět. A teď zrovna při ukázce to nebude dělat, že jo, samozřejmě. Jo. A fakt s ním hejbu, jo. No a odjel pryč. To je dobrý, teď si můžete otestovat i zadní ty páčky, jedek, no taky prostě, jestli funguje. Takže to rozhodíme a vyměníme tenhle pravej, kde analog. Tak já to odpojím. Já si jenom schodím to studio z vrchního monitoru sem dolů, protože tady na to líp vidím, kdyby to náhodou zase začalo to přesvětlení. No, rozebírá se tímhle způsobem. Sundáte kryt baterie, vyjmete baterii a musíte sundat tyhle kryty, těhle model. Je lepší něco tího vložit jenom a vlastně jakoby lehce vypáčit. Ne vypáčit, ale otevřít. Jedna strana. Zase, jak říkám, chce to s citem všechno, nic nenásilně, protože zaberete, praskne to, už to tam potom nebude držet, druhá strana. A ovladač má 5 šroubů a je to zase Torx 9 a zase má kolíčky, takže Torx 9 s dírkou. Má jeden, druhý, třetí, čtvrtý šroub a pátý je pod samolepkou, kde je baterie. Jeden si můžeme sundat hned, takže odlepíme samolepku. Jo, tady je pátý šroubek. Torx 9. S dírkou, s kolíčkama. Takže si to odšroubujeme. Jak říkám, je to škoda, protože ty ovladače, kolik stojí 1500, já fakt nevím teďko. Jako kvůli driftu. No, kolikrát je pomohlo, když je někdo zdatný ručně nebo technicky, když byste si rozebrali, tak já vám pak ukážu, stačí vyčistit, někdy stačí vyčistit i ty potenciometry, jo, protože vlastně v tom, jak ty plochy se třou, on se odírá, tak tam je takový jakoby prach, bordel z toho uhlíku, nebo co to tam je. Stačí buď vyfouknout, nebo izopropylem ho vyčistit, propláchnout ten potenciometr a on zase nějakou dobu vydrží. Tak šrouby máme odšroubovaný a vlastně sundáme vrchní kryt, jednoduše. A teď spodek opatrně. No, to je vlastně, dostáváme se k samotným diskám. A teďko máme 2 antény na kolíčkách, takže odcvakat opatrně. Já si musím vzít ale oči, protože už něco neutrh. Takže já vždycky jenom nadzvednu, odpojím. Máme připojený vlastně motorky, desce připájený. Máme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8
spojů. Takže musíme vzít. Je lepší to teda jakoby sundat, protože pak se vám s tím bude lépe pracovat. Můžeme sundat ty kloboučky. A tohle jsou ty samotné 3D analogy. Tady ty zelený. A tyhle ty zelený, na těch je to Xbox One SX, nebo i One samotný. A tyhle ty zelený, mám takový pocit, že jsou odporově stejný a měly by fungovat i do 4 PlayStationu, ale nejsem si 100% jistý, myslím si, že jo. Do V1, pak V2, ty už měly takový oranžový, tam už je jiný odpor, takže tam už by to nefungovalo. Tak a já bych vám to asi, abyste nekoukali z výšky, tak to odpálíme pod mikroskopem, jestli taky na to bude asi líp koukat, že? Já si to jenom nastavím, hned vám to přepnu. A hlavně si zapamatovat pozice, jo. Šedá SQ5 nahoru, žlutá SQ6 dolů a vibrační motorek SQ7 červená, SQ8 černá. No, takže zase hlavička, no, moje dělává. Mikroskop. Sorry, to nebyl mikroskop tady. Jo. Mluvám se. A co tady máme? Zahrot, OK, takže si vezmeme pinzetku, jeden drátek, odpálíme. Je fakt lepší, když se to sundá, protože to není nic složitýho, tohle jste odpájet, že jo, počkej, tady to je tak obráceně. Musím přehodit do levé ruky. No to ne, to bych spálil kabliky. No, lepší se s tím potom pracuje, s tou deskou, než vám to visí na kabelech a tak dále. Tak to je jedna strana. A druhá strana je nemlich to samý. Potřebuji hodit na stranu, abych spálil kabliky. Jeden, druhý. Jinak teda děkuju za komentáře, hodně lidí píše, ptá se, snažím se odpovídat. Ale fakt jako, když potom tam je hodně těch komentářů pod jedním příspěvkem a překrývá se to, tak k tomu ani nedojdu, tak se omlouvám, když někomu... Tady jsem to neodpálil. Tady ještě mám. Tak vlastně chytit zpátky. OK, to dám teda zatím na stranu. Takhle. Tak, takže máme kablíky odpájený veškerý a teďko tato deska, na který jsou vlastně ty 3D analogy, tak je přišroubovaná 2 šroubkama a to je taky Torx, ale to je, to vám to řeknu, ten je malinký, to je 6. Torxová 6 a má to kolíčky, myslím, že ne. Takže to je normální Torx 6. Takže odšroubovat tyhle ty 2 spodní. A při vyndávání desky pozor, tady jak je ten konektor na sluchátka, tak ten je tam jenom volně ložený a je vlastně spojený jenom klíčkama v desce. A ta deska samotná je ještě zacvaknutá v konektoru, tady dole. Takže to chci vzít opatrně takhle ve prostřed, vycvaknout, tu desku vyndat. A teď máme samotnou, tohle můžeme dát na stranu, máme samotnou desku s těma 3D analogama a říkali jsme, že budeme měnit pravej, takže to je tenhle špatný. Takže z druhé strany a má vlastně 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pinů. 4 nohy,
Ty to vlastně drží ty území. A tady ty zelený, to jsou ty potenciometry. Ještě to vytáhnu. Tak, tohle to jsou samotné potenciometry. Ty zelený. A když vezmete jemný šroubovák, ten potenciometr si takhle otevřete, ale ne úplně, jo, protože je připájený k desce. Tak vidíte samotný ten mechanismus vevnitř. Jo, tam vlastně je ten plíšek takhle a ten se točí a jak jsem říkal. A když sem fouknete stlačený vzduch, nebo tam profouknete izopropyl alkohol, prostě ho pročistit, možná i líh by byl dobrý, abyste kvůli tomu nemuseli kupovat. No a na tom samotném 3D analogu neselže nic jiného, buď kolikrát tady i spínač, když tlačíte, jak to je, R3, nebo teďko nevím, když tlačíte prostě houbičku dolů, jo, tak tenhle ten spínač taky kolikrát odejde, ale hlavně odejdou vlastně tyhle ty potenciometry. Někdo mění jenom ty samotné potenciometry, ale my když už, tak už to taháme všechno ven, prostě ať je to kompletně celý nový. Takže fakt kolikrát pomůže, když ty potenciometry jenom otevřete trošku, profouknete, vyčistíte. Já jsem to zkoušel včera, ale tady ten neměl vůbec šanci. No a z druhé strany vlastně máme tady ty piny. Mám světlo úplně stažený a to světlí, takže tyhle tři piny, to jsou to vlastně to je jeden potenciometr, to je druhý potenciometr, to jsou ty 4 nohy a ty dva to jde k čipům, nebo ne, vlastně to není k tomu, jo ne. Jo, to je ten, jasně, že jo, to je ten spínač, o kterém jsem mluvil. No, takže tyhle tři, to je jeden potenciometr, druhý potenciometr, 4 nohy k uzemnění a spínač. Tak já si jdu pro třetí ruku, dám to do stojanu a se na to vrhneme. Tak připevnil jsem to do stojanu, já tomu říkám třetí ruka, je to šikovná věc, má to pohyblivý kloubový ručičky, připnete a pohodička. A teďko jdeme samotný ten modul sundat. Musel jsem vytáhnout mikroskop na maximum nahoru, protože to je docela vysoko. OK, máme to, paráda. Takže úplně jako první věc, co vždycky dělám, a tady ty jejich pájky z výroby jsou bezolovnatý a chce to smíchat s naší olovnatou. Používá se Lomelt nízkotamná pájka, jako která to fakt ulehčí. Ale u nás zase nemůžu sehnat prostě kvalitního dodavatele, který by prodal to, co potřebuju já. Vždycky vyhodím plno peněz a je to prostě obyčejná šitka. Takže si ty piny propálíme hezky. Pájku máme na 350 stupňů, to by mělo být v pohodě, takže hezky pin po pinu a můžete to tam chvilku prostě, aby to fakt proteklo až na druhou stranu. Propousíme ručičky. To má trošku nezvyklý, protože to je v té vejšce. To zkusím ještě takhle. Tak. No tyhle ty piny jdou jednoduše, až se přiblížíme vlastně jakoby k uzemnění, tak tam už teď ještě mi do toho fouká zezhora ten ventilátor, že jo? Takže ten odvod tepla se ještě jakoby degraduje. Takže fakt hezky smíchat to s naší olovnatou pájkou. A jak říkám, kdo by to nechtěl sundávat celý, tak se dají koupit i jenom ty samotné potenciometry. Vlastně odpájíte jenom tady ty 3 nožky a tady ty 3 a vyndáte ho.
ale zase, jestli si ženete kvalitní potenciometry, nebo jestli budou fungovat zase jenom chvilku. Fakt já už jsem z toho zoufalý, jo, když a plně ty lidi chápou, zaplatí si za to vlastně půlku ovladače, 700 korun nebo kolik. Za 3 měsíce, hele, to driftuje znova, ty vole, jako, taky bych byl asi naštvaný. Protože neřeknu, stane se, opravím to, že jo, ale když to opravím, a on za 3 měsíce volá znova, že to je zase to samý a už je naštvaný a chápu, úplně plně chápu. Říkám, ale to nemáme zapotřebí, jako fakt vlastně na to kašlem, protože dokud nenajdeme, tak to nemá fakt cenu, jako se tím zabývat. Ale myslím, že asi dobrý. Samozřejmě tavidlo hned čistím, protože teď budeme používat horkovzduch. A on by to tam udělal paseku, by šarnal, pak by to šlo špatně dolů. Takže vyčistíme, zase nahráváme, jo, nahráváme. Tak a je docela problematický, protože když použijete i ten horkovzduch, tak z druhé strany vlastně ten 3D analog je plastový, že jo. A no, když to potom přeženete, tak on se jakoby peče desce z druhé strany. Jde blbě vyndat, takže já doufám, že ty ruce budou dostatečný, abych ho vypáčil, ale je to takový boj i ho jakoby vyndat, sundat. S čím já bych to mohl si pomoct? Říkám, už jsem to dlouho. Možná tímhle, no tím asi ne. No, ale zkusíme. Vemu si horkovzduch, širokou trysku, úhlovou 45 stupňů, protože jdu pod mikroskop. A dáme tam 380 stupňů a průtok vzduchu 70 litrů za minutu. No, zkusíme teď akorát, nevím, no. Ale já myslím, že můžeme dát 380 stupňů a 100 litrů. V ten moment, jak uvidíme, že pájka na pinech vznikne, tak můžeme zkoušet snažit modul vyndat. Přeci jenom vypnu ten ventilátor nade mnou, teďko, aby mi to nezbíral. Myslím si, že 380 stupňů platí a ono zase, jak každý horkovzduch funguje jinak, jo, takže vidíme, že pájka už se rozpouští. Tak ho zkusíme pomalu a jistě vyndávat. A vidíte, že pomalu mám to peštičkama a je venku. Jo, mám ho venku. Tak. Přidáme loky venku a teďko je dobrý tu pájku odsát, nebo dobrý musíte ji odsát, že jo, z těch dírek, abyste vlastně tam mohli dát nový modul a připájet. Takže si zase dáme tavidlo. Jo, on byl ten, tak ten ovladač, ten spínač byl tady na těch 4 pinech. A zase je dobrý ho promíchat znova, ještě víc, tou olovnatou pájkou, ty piny, aby to šlo, když byste to chtěli třeba nad pinou. A já tady mám, to je úzká? Ne, není. No, dát mu jí tam prostě, pájku mám na 300 pade, to by mělo úplně bohatě stačit. Zkusit to promíchat co nejvíc, to jde.
Tam ukážu dva způsoby, jak tu pájku, ten cín vycucat. Můžeme ho vyndat hrotem, odsát, anebo mám mechanickou odsávačku ruční. Tak a pravidlo je, čím větší hrot, tím větší přenos tepla. Takže já vyměním hrot, dám si tam velký, nechám tam těch 350 stupňů. Ještě to teda vemu od toho použitého tavidla už. Tak a tady je takový odsávací knot, to jsou vlastně jediný drátky spletený, anebo je vlastně taková ruční odsávačka, to i normálně, ale bohatě stačí tady ta, je vlastně taková pumpička, která to vycucne, jo, dáte, přiložíte. Takže si ukážeme nejdřív ten topánek, motánek, tavidlo tady. Přidáme si trochu tavidla. Tavidlo je fakt nejlepší společník připájení. Pomůže prostě v přenosu té pájky. Teď vezmeme ten hrot. No a proto máme těch 300 pade, tak uvidíme, co nám to udělá. Nemůžu moc tlačit. A teď vidíte, jak ten knot nasává tu pájku. Můžete posouvat. Teď máme jednu odsátou dírku. Ne to jako tady u těch jak kdy, no někdy to jde dobře, někdy špatně. Já právě to nemám na stole, kvůli vám nemůžu to pořádně přitlačit, ale říkám, čím větší knot, tím větší přenos tepla. Tady to je dobře, už se přepaluje i to tavidlo, takže ani nevidím, jestli to je odsátý nebo ne. Tady ještě není. Ještě tady máme ježišmarja. Počkej, já to trošku. Takže to je taková nejšetrnější odstranění té pájky vůči té desce. Jo, že zbytečně nenamáháte horkým vzduchem. A druhá varianta je, že si zase vezmete horkovzduch, ukážu vám to. Rozehřejete a tím perem ji vlastně jakoby vycucnete, odsajete. A pájka změkla. No, takže to je druhý způsob, ale já mám radši teda ten knot je nejlepší, takový nejšetrnější. No, teď jsme si i tu desku hezky zahřáli, takže by to s tím knotem mělo jít v pohodě. Pokud budete mít malý knot, tak vám to nepojede, budete ho hrotit, dáte mu 400 stupňů a stejně to nepůjde. Je to fakt co největší hrot, aby byl schopný přenos tepla, jak vlastně toho copánku, aby ho prohřál, tak i tu desku.
A odsál to, že jo. Tak pojď. On někdy prostě začne hrát hry, stávkovat. Tak vezmete znova olověnou pájku a propájíte a pak vycucnete. Tak nám zbývá tenhle. Tak půjdeš nebo ne? Ne. Chce to nepanikařit. Chce to trpělivost. No já jsem taky z začátku říkal, ježišmarja, jak to, že to nejde. Když se podívám na to video, tak tam to jde tak krásně a tady to prostě nejde. Proč mi to nejde? Takže dáme trošku vidla. Mícháme mu. Instagramu běží soutěž právě o 2 lístky do vlastně už teď vyprodaného koncertu, který se koná právě 12. dubna roku 2025. Je to v České republice, je to samozřejmě O2 Arena. Zkusíme. Na náš fajn Instagram, kde jsme jako Fajn Radio, tam najdete ten soutěžní příspěvek. Musíte splnit ten soutěžní úkol, který je uvedený v tom příspěvku. No a tak to může být vaše. Vlastně je to velice jednoduchý. Já myslím, že chcete jít na 21 Pilots, respektive já bych soutěžil, kdybych nebyl moderátor. Tak to vypadá, že bude stávkovat pořád. Takže je taky důležitý, že lístky ještě koupíte na livenation.cz, teda pokud to ještě jsou, koupněte rozhodně. Myslím, že když to zkusíte, tak minimálně pár lidem z vás se může poštěstit. Tak dejte tomu ček. Každopádně my pokračujeme. Tady je Kalin Fidlerský a jejich Tak tomuhle uchovi se nechce. Jsem to tam akorát odřel pěkně. Už tím tu barvu, ale to nevadí. To můžeme ošetřit. Takže to uděláme následovně. Jo, je s tím práce taky, jako se vším, ale dám si tam teďko uší. Rysku. Abych zacílil přesně jenom na no a je venku. To tady. Tady je taky nějaký nedodělaný. Okay. Tak tenhle zbytek ocejem. Okay.
Jakož jsme to porejpali. Tak to můžeme ošetřit maskou. Vyčistíme krásně. Ale ono to je jako nemuseli bychom asi, protože když na to koukám, tak ještě z blížšího perspektivy na to, tak je to uzemnění, takže vlastně. No, když máte multimetr, zkontrolujete, tak, no, to je uzemnění, to je vlastně spína a to je zem. Když to dáte tady bokem k zemi. Jo, to je uzemnění, takže, ale ošetříme to, nebudeme prasátka. Dáme tam trošičku ještě. Tady. UV maska. Máme semena zasažené místa. Tady bývá, my máme akorát zelenou, no, ale myslím, že to nevadí. Ještě tady. OK. To bychom měli a UV lampou vytvrdíme. UV lampu mám takovou od Mechanika. Firma Mechanik. Dobrá značka. Mají kvalitní zpracování. Takže posvítíme, stačí 30-40 vteřin UV světlem a vzkaz vytvrdí. No, myslím, že v pohodě. Jo, ale tvrdá. Ti dáme trošku. Když jsme ji zpevnili, tak ještě trošku i fouknu. Trošku vzduchu. A je to úplně ready. Tak. No a teďko můžeme přistoupit k výměně samotného modulu. To ještě musím vyčistit z druhé strany. No jasně. No tohle to už já můžu dát na stranu, protože to už dáme pod tím. Ještě to vyčistíme tedy.
No a když je to prostě, že vám nepomůže ten knotek, tak je dobrý si pořídit takovýhle oboustranný štětec. Na jedné straně jsou štětiny a na druhé straně jsou kovové štětiny, jo? Ale jsou jemný. Ale že oni ten lak nepoškrábou, ale vyčistějí to. Nebo jako když budete tlačit, jako poškrábou, že jo, to je jasný, ale zvládá to. Tohle je dobrý na čištění oxidace, jo? Když jsou fakt ty komponenty hodně zoxidovaný, je tam zelený bronz, jak já říkám, tak to vyčistí perfektně. No, já myslím, že paráda. Ještě ta druhá strana, jak to vypadá tady. Ještě taky. Můžeme vzít. Většinou je to právě, že je to fakt zanesený, protože ruku na srdce, kdo u toho hraní nejí, nepije, nemaká na to masnýma prstama, rukama od brambůrků a tak dále. A věřte, že ono se to fakt dovnitř dostane. A jak to zalepí nějaký čipy nebo prostě piny, obvody, pak zlobí, no. OK. Kdybychom měli tak, dělá to ta bílá barva, jo, já to mám vypnutý tu. A tady máme novej 3D analog, takže ho tam dáme a můžeme ho připájet. Já si zase na to opět musím vzít brýle, protože oni většinou ty nožičky jsou tak, je tam. Tak a já co dělám, nebo co jsem dělával vždycky, je dobrý, protože ten analog musí fakt dolíhat celou plochou, on má takhle tady ty plošky, jo, kterýma on sedí a vlastně tenhle střed taky, kterýma sedí na té desce. Jo, a když to nebude vycentrovaný a nebude sedět všema těma ploškama na té desce, bude sedět třeba jedna strana, druhá o to, tak bude prostě ten analog špatně, takže to si chci dát bacha na to. Takže ji tam dáme zpátky. A teďko je dobrý se na to takhle mrknout. Jo, vidíte to, jak to tam sedí, takhle. Jo, a kdyby to bylo takhle povytažený, tak už je to zlé, tak už je problém. Takže to fakt musí, takhle to musí sedět. Yes. Takže já vždycky první připájím 2 piny těch nohou. Pak to ještě vemu do ruky a to vám asi neukážu i s pájkou a rovnám to. Hlavně musíme vyměnit hrot, tam už stačí ten slabší, tam už nemusíme mít to koleno velký. Já to mám trošku z úhlu, ale budu se snažit. Takže prohřejeme jak desku, tak nohu a pájíme. Jedna noha. Druhá noha. Tady ještě přidáme. Tak. Teď to ještě zkontrolujeme. Pokud to bude všechno ready, tak můžeme pájet. Jo, tady to je v pohodě.
Ta druhá strana uvidíme tam. Myslím, že já to ještě takhle motivuje do ruky. Já si to s takovému do ruky prstama a palcem z druhé strany tlačím ten modul na desku a vemu si pájku a jenom ty nožičky jakoby povolím. A kdyby byl jako fakt v pozici nevyrovnaný, tak on by se srovnal. Tak, super. No a teď to můžeme připájet kompletně, ale než se to tady takhle klikláčím, bych si to mohl podložit, abych vám to mohl ukázat. Asi takhle, nebo si to dát do toho. Asi ne. Tak, jak nějak. No, možná tak, aby to šlo. Čekejte, zkusím. Jo, tady by to asi šlo. Přepínám, OK. Tak. Takže zase tavidlo. Hezky to propájet. No, tak to je přesně to, co jsem nechtěl. Tak asi to tady podržím prstem jedním. Nebojte se to propájet, jo, hezky. Jakmile ta pájka tam steče, tak 2-3 vteřiny to hezky podržet, prohřát to, aby to bylo popájení. Takže nožky máme a jdeme na samotný piny. Já jsem si vytáhnul takhle. V tom došáhnutím tím prstem. A vidíte, jak to tam podržíte, jak steče hezky dolů. Nechat to hezky prohřát, aby nevznikl takzvaný studeňák. Čistit hrot. Tak ještě poslední 4, to jsou ten spínač. Tak, perfekt. No a co se týče pájení, máme hotovo. Teď to jenom vyčistím. Složíme ho dohromady, otestujeme, uvidíme. A jak říkám, stane se, hele, zrovna to může být šitkovej. Špatný, jo, ten analog. A to je právě to, co vás naštve. Máte s tím práci
teď vlastně vy to hodíte na tester a on jde úplně dopryč. To je znova ven, vyčistit zase a na tom nevyděláte potom, jako to už v tom případě potom, když ty reklamace bych takhle chodili, tak to už je špatně. Jako děláme to, že vás to baví, že jako perfektní, ale musíte taky přemýšlet ekonomicky, že jo. Nemůžete jeden ovladač dělat půl dne za 600 korun. To je blbost. Tak to je náš měněný analog. Tak, tady to zajedu. Tak já to jenom čistím, tohle to můžeme vyhodit, to je pryč. A víte, co jsem udělal špatně? To je fopa. Co si pamatujete na začátku, tak jsem říkal, který analog vyměňujeme. Já samozřejmě vyměnil ten dobrý. Pane bože, říkám to dobře. Ne, dobře. To fiše a ty. Teď jsem se úplně zblbnul. Čekajte, takhle, no dobře. Dobře. Tenhle. Protože deska jde takhle a takhle. Ne. To je taky jo, nebo ne? No jasně, že jsem vyměnil ten druhý. Ty vole. Takhle, já. To mi poser hlavu. No ne. No já jsem vážně vyměnil ten zdravej. Ale já jsem našel ještě jeden. Tak mu vyměním. Ten vadnej, ten dostane cenu. No. Jsme jenom lidi, že jo. Víte se stane. A ty, ale já si na to vzpomínám, že se mi to nestalo poprvé. Prostě. Jak to hodíte potom, jak se to převrací, jak to hodíte na to. A vadnej byl ten levej. Teď jsem se koukal zpětně na video a jasně, že byl ten levej a tohle. My jsme vyměnili ten pravej zdravej. Ten pravej zdravej. A kam jsem ho dal? Ten pravej zdravej. Jsem ho vyhodil asi, jo? Počkejte. Jo, tady je. To je jedno, ale dáme mu tam ten. Tak jo, ale postupíte, tak já to přeskáču, vyměním ho. Pak se vrátím na zpátky se samotnou montáží. Teď to udělám v rychlovce a dáme mu tam i ten. Bude mít oba dva nový, no. Tak jo, vyměnil jsem mi ten druhý teda. Takže má oba dva nový. V uvozovkách. Ještě uvidíme, co udělají ty oba dva nový na testru. Jo? Že jak jsem říkal z toho AliExpressu, pak tady mám ještě záchrannou brzdu. Kdyby náhodou byly tyhle dva, protože pak tady mám už jenom ty do těch V2 PlayStation oranžový zbytky, ale mám tady ještě někde jsem našel. Dělají se takovýhle destičky s potenciometrama, že nemusíte vyndávat ty analogy, ale připájíte je sem a těma potenciometrama malinkýma vycentrujete vlastně tu osu. Takže kdyby náhodou ty dva byly fakt špatný, nebo uvidíme, tak jsme tam dali ještě ty.
ty destičky, hele, OK, takže můžeme to dát zpátky. To je vyčištěný, takže to vrátíme zase zpět. Kablíky na stranu. Nezapomenout, že to je připojený ke konektoru ještě, jo, takže aby tam hezky seděl a zacvaknout. Přišroubovat těma 6 Torxama, spodní strana, ty starší nebo ty novější ovladače by to měly mít stejný, jo, ale může se stát, že budou někde navíc, že budou třeba ještě někde na destičce, tak pozor na to, abyste to nebrali jako bernou minci. Tak připojíme ty anténky. Jedna. Druhá. A musíme připájet ty kablíky zpátky. Ale to už si musíme pomoct tady s naším kámošikem. Okay. Kde to máme, kde to máme, kde to máme, tady to máme, tady to máme. SQ5, SQ6. Nakupím zetku. Takže jestli si pamatujete, tak šedej byl nahoře. A žlutý, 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 žlutý. Ale no tak, ale. Stávkuješ, chceš hrát hry se mnou? Jak ti říká Alex. No tak. Si jo. Červený. Na pinzetu. OK, druhou stranu. Drátečky mrňavý, prťavý. Dobrý. OK. Já myslím, že je dobrý.
No, uvidíme, co nám ukáže test, no. Tak. Je tady. Takhle, ano. Máme kloboučky. Zkusíme to. Počkej, já to chytím aspoň tím jedním šroubkem. Teď se mi to tady neotvírá. Prdlajs. To je vlastně ten, to bych musel dát střed. Prdlajs. Tak jak to je takhle. Kablik. Ještě chviličku, ještě to potřebuju studio si hodit nahoru. Ježišmarja. Studio tady nahoru a musím si tady pustit game controller. OK. Takže já ho připojím. Tak jsem na to zvědavej. A vám to hodit tady na plochu, jasně. Start testing. Tak, tady máme analogii. Levej. Ten jsme měnili novej, takým nedopatřením, dobrý. A pravej. Paráda. No, tak já myslím, že dobrý. Ale vrátí se na 0%. To je důležitý. Jo, prostě. Jo, když prostě jedete, hrajete a pustíte, tak se musí vrátit na 0, já nevím, 2, 3 tolerance procenta. A teď udělám do stran, nahoru, dolů, vrátím a jsou na 0. Takže ještě tyhle ještě byly dobrý, teda. Záleží teda, jak vydrží dlouho. Ale když uděláme testy tady. OK. Fajn. Dáme dohromady a pak to zkusíme znovu. I s vibracema a tak dále. My ho vlastně můžeme přišroubovat, takže vydáme jenom baterii. Takže dáme vrchní kryt. Takhle. A šroubujeme. Torx 9. Torx 9. Ale já se teď ale musím... Teď nevím, jestli jsem prohodil ty houbičky, jaký jsou děti. Teti, ta růžová byla tady a zelená tady, jak to, že to je tam? No tak to nevadí. No mě to vadí. Já to rychle tady kliknu. Na záznam se podívám, na jaký straně byly. Hele, a je to, jak jsem říkal. Hele, je to... Přesně jak jsem říkal, vidíte, jo? Růžová nahoře, zelená dole. A my to máme. A opak. Já to radši vidím. Znáte děti. Já to tam radši dám tak, jak to bylo, protože... Proč je sluníčko žlutý? Ale já jsem byl zvyklý, že byla zelená vpravo a ona teďka vlevo. Taková blbost prostě, ale ty děcka.
tak. A tak. Teď je to OK. Teď je to OK. Ještě 2. To, pohodě. Ještě ten pod tu samolepku. Tak. Materka. Kryty. Se jenom zacvaknou. Ne. Jo, dobrý. Tak. Připojím. Tady. Plocha. Okay. Tak. Já myslím, že je dobrý. Tak fajn. Tak to bylo k těm ovladačům. To jsem vám vysvětlil, proč to neděláme. Teď mi tady něco... Moment, teď mi tady něco probliklo. Něco je s proudem. Teď jsem tady měl nějaký přepnutí v síti, že to bliklo. Kamera se kousla, ale už je to dobrý. A jak jsem říkal, tak těm ovladačům vysvětlil jsem vám, proč to neděláme, protože fakt ty moduly jako seženete kvalitní, pořádný. Když to funguje, jak to funguje chvilku. Tak doufám, že někdo šikovný, kdo by si to chtěl měnit, tak tady je takový návod, jak se to vyměnit. A když se třeba osvědčejí ty magnetické moduly, tak třeba ještě jo, ale jinak musím si být prostě 100% jistý, že na to můžu dát 12 měsíců záruku. Nebo to dávat ze 6 měsíční záruku, to se mi nechce, to je blbost, protože když už si to ten člověk zaplatí, tak chci, aby prostě ta služba byla tak, jak má být. Tak jo, tak to je pro dnešek všechno. Díky moc za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte nám like, pokud se vám nelíbilo, klidně palec dolů. Jestli máte nějaké otázky, napište nám do komentářů, můžete se podívat na naše stránky www.recomputerservice.cz, kdyby vás něco zajímalo a příště zase někdy. Ahoj, čus.